Tak čo, tady Riky Michal, vítám vás u 198. dílu mojí nekonečné série a v minulém díle byl timelapse, byli jsme hledat tu Woodland Manager a dneska, jak jsem říkal, bych si ji chtěl jít prozkoumat. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme, co dneska, dneska je úterý 19. června, je čtvrt na 6. Poledne nebo na večer, ta Woodland Manager je, pokud se nepletu, někde táme tím směrem, nějakých. Ježíš, dvě hudby hrajou dohromady. Ale jedna z nich je nostalgická, že to necháme. Takže takové. No, takže bychom se na to chtěli jít podívat, prozkoumat ty a... No. Teďka za kamerou, než jsem začal natáčet, jak jsem si byl ve skladu pro torče. No a to si myslím, že vás tak všechno, co jich mohlo potřebovat, jídlo nějaký mám ještě z minulého dílu. No a nástroje mám opravený, brnko taky, jo, jsem si kontroloval a... No, budeme se tam jít moc podívat, tak jo. Takže... Jo, bude to vidět ten waypoint, který jsem si tam tenkrát dal. No tenkrát jsem si ho tam dal, ten díl jsem točil včera, takže tam tak tenkrát není. Jo, tamhle vidíte, je odsaď 17275 bloků, tak jo, že já se tam můžu portnout. Tak a jsme tam, takže... Hop, jako musíme jenom najít někde vchod. Jen se popravdě nejsem moc jistý, kde je. Dobrý, ještě bude chvilku setlo. Jo, asi vypnu i shadery, protože shadery pohledně nejsou tady potřeba. Budeme tam vevnitř, takže já si myslím, že budu moc vypnout shadery. A jo, už je slyšíme. Tak, já vypnu ty shadery, protože stejně říkám, budeme vevnitř. A přepneme texture pack na ten autokej. Hop, ano. Dobře, to bychom měli. Tak jo, můžeme, budeme hledat vchod. Takže by ten vchod bylo tohleto, ne, to není vchod, to je nějaká okrasa. Mně fíj, to ten vchod může být. Určitě bude z druhé strany, jak jsem přišel, je to úplně jasný. Akorát, že prostě ještě oběhnu, jak to chvilku trvá. No co, to je jedno. Není fix, co to je. Zombík, jo? Ale to je někde v tom. A kde ve vnitře? Kurňa, kde je ten vchod, ty vole? Jo, tady je, no samozřejmě, že je z té strany, jak jsem přišel, no jo. Ještě takhle výsněšně torčky jsem daj. Je co, možná malinko slabím ty potvory, že mi přišlo, jak tam byl ten zombie, že to hrozně řvalo. Tak, osvítíme tady to. A jdem se podívat tady dozadu. Uvidíme, co tu bude. Jo, momentík, já jsem řekl, že se mi nahrává zvuk. Jo, nahrává se mi zvuk, dobře. Bylo docela nepříjemný. To teďka zjistit, že natáčím bez zvuku. Když jako nic jsme ještě neudělali, ale... Jako bylo by to nepříjemné. Tady nic není, jo. Zatím. Jo, skeleton, to jsem se ho lakl, ale už jde tady po mně šmejt. A, trefil ho. Tak pojďte, zabijte se navzájem, pánové. Já se upadá, co je tady. Jo, už je zase po mně. Tak umři. Dobrý, tam nic, takže pojď. Aspoň, že dropuju ty emeraldy. A dobrý. A další skeleton. Koní fix, kolik těch hitů chtěl, viděli jste to? Jo, tady je zombík ve vězení.
Ahoj, pane. Jak se tam vede, co? Jdem tam na něj. Pře. Já, skeleton. Další skeleton. Musel mě dát tu ránu, vážně. A co tady, tady není páčka? Není tady páčka. Tady nic, tady nějaká farma. Jako je to tady hodně pěkný, tak jako jo. Ale ho, avičku jsem tady slyšel. Tak já potřebuji se dát do inventáře další torče. Já dobývám mám skin. Tam myslel, že nemám skin, to tak vypadalo. Je, yeah, fuj, já jsem solek. Fuj. Já se tady v klidu pokládám torče a ty jdeš do mě, jo, takhle. Víš, do háje. Tady je zase nějaký to vězení další. Já bych tady na mě čekal creeper a půlku tady toho odbouch, to bych jako byl docela nerad. Je, yeah, teď to říkám. A dobrý, stihl jsem to zavřít. Dobře. Stihnul jsem to zavřít, dal jsem tam i tu torči, jo, torče tam je. Takže tam nalítneme na ně. Ale oni se respawnuli, ne, nespawnuli. Je, yeah, tak to jsem posral, ne! On bouchl, to je hajzl. Jdeš někam. Ach jo, musel ten creeper bouknout, ty vole. Co mě dropl? Hele, instant heal. Jo, tady jsou nějaký schody. Schody, který... Hele, truhla. Zlato, nice. Name tag, berem. Něco tady spadlo. A diamantová motička, pošlou diamantovou motičku. Asi moc ne, co? OK. Tady ještě něco? Ne, to jsou slabě, že tady se aspoň může nic spawnout, to je dobře. Na tím asi nic není, co? Tak, co je tohleto? Jdem dovnitř. Jo. Yeah. Tam se mi popravdě nelíbí ten redstone, co tam je. Vedle, babečku. Popravdě nelíbí se mi tady ten... Jo, to vlastně nap... jo, to napálí ty dveře, dobře. Jako jsem myslel, že tady na mě připravená nějaká pasa, že jsem to teďka právě spustil. A jako musím říct, že tady se s tím designem fakt mákli, jako to jo. Dobře, či máme jednu část proskoumanou, jo, tady je ta farma, dobře. Takže máme jednu část proskoumanou, teďka půjdeme do ty druhý a pak půjdeme do dalšího patra teprve. Tak jako půjdeme od toho vchodu na druhou stranu. Jestli mi rozumíte. Jo, tady je ten vchod. Venku koukám, no, to mám radost. Ještě něco přijde zvenku.
Ale jsou nějaký dárkou, kapengy a truhla. Jo, tady nic. Co tady je? Tady něco aspoň. Ale tady nic není. Je, ale není to ten kouzelník, že ne? Ne, dobrý. Není to kouzelník. A má další vzadu. Nedropu tu sekeru. Ale já ji nechci. Že tohle bychom měli? Tady něco, když tady jsou takhle schody. Ne, tady nic není. Je, další. Tady jsou další cely, OK. Tady nic. Tady nic. Co tady? Ne, též nic. A co tady bude? Tady něco na mě čeká, pěkný, jo. Ne, tady nic není. Tak se má se mrknout se naproti, co vy na to? Ano, ten tam furt stojí. A čeká, nevím na co, ale tady je láva. A kovadlina, tu si vezmu, ale. Jaká je? A tak to je hodně poškozený, tak to nechci. Co mi se by byla třeba opravená, že bych si ji vzal domů, ale je takto poškozená, tak jako ne, díky. To by se mi za chvilku rozbila, to by nic nevydrželo, to ne. Ale na minimapě vidíme krásně takhle, třeba že tady je tajná místnost, ne, není to tajná místnost. Tady je vchod. Ale jak mě hitnul, ty vole, Isaac. Aspoň, že ty emeraldy dropujou. Všich máme 14. Vrátí se nám to obchodování s těma villagerama. Trošku aspoň. Zas, tyhle tady ty saplingy, ach jo. A další, byla kamen zas ven. No pojď sem kamaráde, pojď. Skláně si uhoří. Neuhoří. Ale emeraldy mě stejně dá, že to je jedno. To je nějaký dýně, ty jo. Tady mě koukají dýně. A tady nahoře jsou melouny, OK. Torče. Dostali tady to s tou kovadlinou, to zase bude poškozený, co? Okay, jo, tady něco chcete říct, že je takhle konec, jo? Dobře, či já si myslím, že první patro máme prozkoumaný. Všude se to tady relativně svítí, ty torče. No, sam jsem zrovna nechtěl, chtěl jsem jít tady tudy. Takže já si myslím, že asi můžeme jít do toho druhého, ne? Co myslíte? Kámo, tady to bylo asi drsný. Tady těch torčí moc není. Půjde po mně? Dobrý, nepůjde ještě. Aha, tady se je úplně nahoru, tak tam ještě nechcem. Je, hele, už jsem je našel ty zombíky. A vy tam odsaď nic nejde. Pojď sem, tebe se chci zbavit. Je, tady je kouzelník. Aha. Tak to se dojíme a pak jdeme na toho kouzelníka. Já nevím, mohl bych ho snipnout takhle třeba šípem. Vedle. Dobrý. Půjde, jsem se že jich po mně jde horda.
No, aspoň by som sa ich rýchlo, rýchlo zbavil, no ale... Ako by som sa asi... No, chcel sa nechci lekať. Nemám rád lekačky. Jo! Co je, říkám, že mám rád lekačky a pojďte, kolik jich tady najednou je. Ještě ty nehoříš, tak za chvilku začneš. Au! Mě normálně ubraneš srdíčko, ty šmejdi. No, on se to dohýluje rychle snad. Ale výborně, venku začíná den, to je dobře. A další tady jsou tři. Umři už aspoň jeden. Pojď sem. Au. Ty krásu, jako ty dávají docela čočku, jako ne, že ne? Tu se kirkou. Když se na ně taky občas zase kirku. Tak, čekáme, až se nám to vyhlíbe všechno. Bude tady nějakou kam nějaký krb. Nejdřív doprava. Tak dobře, toto máme všechno hotové. Teď jdeme naproti. Jo, tady jsou tři. Au! Jsem se nějak bugnul, jo. Musím nechnout, co tady je, tyjo. Tady jsem se nějak bugnul, ty kráso. Tady nic není, ale přitom. O co by jsem se bugnul? Ach jo, kolik těch sekerek bude ještě? Ne, já nechci ty sekery. Nej, to radši dával třeba dia. Tak dobře, tady nikdo není, to je dobře. A tady je zase konec, takže zbytek bude nahoře asi, co? To tak vypadá, že zbytek je nahoře. Nej, když podle tohohle třeba... No když to ne, tady jsem podle tohohle, že to bude nahoře ta, ty místnosti. Koukám pro mě nahoru. Počkejte, tady to nějaká vedlo? Jo, ale tady je něco. Ka? No. Ta šívárna tady to. Oh, tady je nějaký buk. Tak pojď kamaráde, skočíš do díry, skočíš, ale já tě nedokážu vytnout. To jsi ho chtěl rozdat ty díře, že by se z ní už nedostal, ale byl asi nějaký lech, takže jsem ho nedokázal hitnout. Tak, tady se dojíme. Takže vlastně máme plný HPčka už. Hele, kočka, tu si matně vybavuju z předchozího průzkumu tady ty pevnosti. Je, yeah. Ale ty jsi tady překvapením. Dobře, není na té kočce náhodou něco? Není asi co, tady nic. Ježiš, tady jich je. Aha, jeden jde už dokonce i po mně. OK. Žádný emeraldy, jít na tom looting. Trojkovej. Tady to je divný, tady ty dveře. Ani ne. Tady nic není. Tady taky ne. Tady to zase zavřeme. A tady to někam vede, hele. A truhlička tu je. Ale nic v ní není. A tam nahoře taky nic není už.
Nejde? Dobře, ještě ne. Kam zalezli ti blbci? Jo, tady jsou. No, jsem tam měl jeden enchantovanou sakaru. Tady jeden, co je tady vevnitř. Je, yeah, ty tady jich je. To zombík tam je, pavouk tam je. Co všechno tam ještě bude? Tak teďka dostaneme pavouk, teď ty, teď pavouk. Opět pavouk umře, zombík. A tady jsou dva. Jeden down, druhý down, nice. Ale ještě jeden tady je. Ještě někdo tam chce po mně jít, nebo ne? Tak teďka zkusíme vyprovokovat. Tady toho, výborně, ten už po nás jde, stejně jako ten pavouk. To jsou nějaký naspeedovaný, sakra. Dobře, ten je dead. Pavouk. Pavouk dead. Já se potřebuji dojít zase. Ať máme plno, než tam vlítnem. Protože jsme sem vlítli. Pavouk zase někam tyhle si hraje na horolezce. Nepomohlo mu to. Kouzelník. Rychle, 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 zabít, zabít. Nice. Co pak je, pánové, pánové, pánové? Jste nějaký otravný, ne? Au. Vše jde, aspoň. Stává to nějaký damage sami od sebe, ne? Umři, ty, já jsem a mířil jsem po ně, viděli jste to? Doufám, že je mrtvej. Není mrtvej. Ježíš, kolik jich je, kámo, já už myslel, že jsem aspoň třeba jednou zabil. Hej, ty, to mě tak hrozně iritujou, pánové. Iritujete mě to, víte o tom? A, už letí? Teď by měl být mrtvej. Mrtvej? To je ten poslední tady. Tady je taky mrtvej, takže oni ty XPčka spadly tamhle, ven. Tam ten myslím vypadl někde tady. Ale XPčka nenajdu a tam toho najdu, jak vypadl někde tam totiž. Já tady to zase neprojdu. Přijdem jim dozad, to nebudu čekat. To je, říkal jsem, že to nečekají, viděli jste, jak dlouho mu to trvalo, než si nevšimnu. Stejně mu to nebylo prdpatný. Creeper. Toho nechcem. Takže no, nejprve se zbavíme tady těch třech, ten než sem dojde, tak to bude chvilku trvat. On sám ji zastavil. Musíme se jíst, protože ty nám dali docela čočku, kámo, ty mrňavý. Pře, tohle máme. Je tu teda ještě něco, co bychom měli, kam bychom měli jít? Takže já se totiž myslím, že tady už mám všechno poskoumaný. Tady ještě můžeme dát klatorči. Tady byl ten kouzelník a já si myslím, že tady máme proskoumáno. Tam je ta kočka. Já si myslím, že tady máme proskoumáno, ježišimaria. Uj. Takový hnus. Jako, ale Enderman, tak to si ještě dáme, pojď sem. Celou dobu tady do mě šli sekerkou, tak opustíš, jaký to je. Líbilo? Já si myslím, že asi něco. Tak jo lidiči, já si myslím, že to máme prozkoumaný, máme natočeno 27 minut, já to můžu jít vlastně ukončit. Dnešní cíl, prozkoumat tenhle dungeon máme splněný. Já si jenom ještě jdu dát teleport sem, aby jsme si tady dali náhleďák. Čili si půl nějak do prostředka před to, takže nějak tady na ty stromy. Dáme tady screen, ten já dám jako náhleďák, tenhle ten screen potom. Co si tady teďka uděláme? F2, F1, F2.
Ještě tak, to můžeme udělat F2. Tak jo. Co já tady můžu udělat? Co já tady můžu asi smazat tady ten waypoint? Ne, nic jsme tady v minulém díle nepřešli. Takže waypoints, tenhle můžeme smazat, dobře. Tak jo lidi, tak já to tam pro dnešek ukončím, děkuji vám za shlídnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud tam zapomeňte hodnotit, rád si vaše hodnocení přečtu, jo tam je to prasa, co jsi říkal, kde tam stojí, tam jsou dokonce krávy na střeše, ok. No, rád si vaše hodnocení přečtu, dneska to bylo docela akční, ale stihli jsme to celkem rychle proběhnout, máme začít do nějakých 25 minut, 25 a půl, no tak jo, a zase tady někdy u dalšího dílu zatím. Ahoj.